Jsme na cestě do teplického skateparku, který je skvělej, a potom bychom se chtěli podívat i na street, takže jdem na to. Jelikož jsem si roztrhnul nohu na wakesurfu, tak mám takovou rutinu předtím, než jdu jezdit. Asi týden v kuse už tohle dělám. Vůbec se to nehojí, začíná mít trošku strach. Když slyším toho trenéra, jak řve tam na ty fotbalisty, tak jsem docela rád, že fotbal nehraju. Má je tejpa, že jo, se kterou se dělají takový ty rehabilitační věci, tak já ji používám na to, aby mě to drželo. Jako férově, ta roura mohla být o půlku uší. Too much McDonald's. Ústecký kraj, nejdeštivější oblast na planetě Zemi. Protože kámoš mi jako říkal, že v Praze je nejlíp. Že jsem si zase naplánoval trip sem. Správnou dobu. Okay, all right. Takže nakonec prší snad úplně všude i v Chomutově, kam jsme chtěli jet, a nakonec jsme si řekli, že dáme streety tady v Mostě, protože na nějakých místech se dá jezdit, i když prší. Ale teďko přestalo, tak snad se jezdíme všude, kde budeme chtít. Let's go! Vítám vás asi na nejlepším spotě tady v Mostě, což je tady u Repre. My jsme tomu dřív říkali keramika, protože tady byl vlastně krám s keramikou. A je to tahle zíčka. Myslím si, že tenhle spot jako je hodně ojedinělej na Českou republiku. A tady s Adamem jsme poprvé chodili na plesy a na svoje první parties. Ty vole, ty byly časy.
to, vole. Ale kdo se bojí, nesmí do mostu. Kámo, jsem to dořekl a největší to je blesk. 10 minut, než začne největší bouřka. Jo. Pojde. Jo. Ah, no nic, jdem znova. Na tomhle spotě, co je tady za mnou, což jsou tyhle prostě mramorové bloky, tohle mramorové náměstí, tak tady jsem si začínal jezdit u Prioru. Nic se tady nezměnilo od té doby, furt je to tady stejný a musím říct, že jsem rád za tohle místo, protože já když jsem chtěl jít do skateparku, tak jsem se ještě styděl od začátku, takže jsem trénoval nejdřív tady, než jsem šel pak do skateparku. Jsem měl prostě se starších kluků respekt a konkrétně tady na tom spotě přes ten kanál jsme s Adamem skákali fakt hodně a strávili jsme tady hodně času. Takže já tady prostřím nějaký záběry starý, když jsme byli ještě mláděta s Adamem a skejtovali jsme tady přes ten kanálek. Poprvý v životě jsem se tady zajezdil, celý svůj život. Tady se fakt jako nikdy nesmělo jezdit a kluci říkali, že prý o víkendu to neřešej, ale jak jste viděli, tak řešej, takže jdem pryč.